Připravte střešní plášť pro instalaci ventilace Armorvent Multi Plus. Odměřte 20 cm od konce každého hřebene od štítové hrany. Tato minimální vzdálenost musí zůstat nedotčena. Vyřízněte 5 cm otvor podél hřebene, 2,5 cm na každé straně. U střech s vrcholovou vaznicí je nutné vyříznout otvor 9 cm, který bude 4,5 cm na každé straně hřebene. Když je otvor vyříznut a všechny šindele překrývající hřeben jsou odříznuté a odstraněné, je hřeben připraven na instalaci odvětrávače. Rozbalte a umístěte IKO Armorvent Multi Plus podél celé délky hřebene, včetně 20 cm neodříznutého hřebene na obou koncích. Přichyťte na vodící hraně. Ventilaci pevně roztáhněte a přichyťte asi po 3 metrech. Pro instalaci pěnového zakončení odvětrávače odtrhněte od sebe předem naříznutou část pěnového zakončení, kterou naleznete v roli IKO Armorvent Multi Plus. Pro dokonalé utěsnění použijte tmel IKO Shingle Stick na obě strany pěnového zakončení tak, aby se slepilo s difúzní membránou a vrchní stranou větrání. V rozích přibijte Armorvent Multi Plus do záklopu. Dva hřebíky zatlučte do větrání i pěnového zakončení. Dalším krokem je nanesení plastického tmelu IKO Shingle Stick mezi Armorvent Multi a šindel Cambridge Express. Tento tmel by měl vyplnit všechny dutiny mezi spodní částí ventilace a povrchem šindele. Hřebíky musí proniknout do dřevěného střešního záklopu do hloubky minimálně 1,5 cm. Pro zakrytí hřebene a nároží odřízněte pláty z pravouhlých šindelů Superglass 3 Tab. Abyste předešli prasknutí šindelů, ohýbejte vždy 3 šindele najednou. Za extrémně chladného počasí šindele předehřejte. Začínejte vždy na straně hřebene protilehlé směru převládajícího větru a od spodní hrany střechy směrem k hřebeni. Vždy se přesvědčte, že šindele Cambridge Express dostatečně přečnívají na obou stranách střechy, aby nezůstaly vidět žádné hřebíky. Zajistěte je 14 cm od okraje tabule a 2,5 cm z každé strany. Nyní je vaše střecha chráněna proti všem možným vlivům počasí.